Tak ještě jednou dobrý den, zdravím naše diváky, doufám, že jste setrvali až k tomuhle tomu závěrečnému bloku, ve kterém budeme řešit ekonomickou stránku té současné situace. No a mám tady vzácného hosta ve studiu a kromě toho další dva vzácné hosty přihlášené přes Zoom, které doufám také brzy uslyšíme a uvidíme. Se mnou ve studiu je Vlastimil Tlustý, bývalý ministr financí. Dobrý den. Dobrý den, přeju hezké nedělní odpoledne. No a na dálku by k nám měl být připojený docent Miroslav Ševčík, bývalý děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické a také ředitel Liberálního institutu. Slyšíte nás, pane Ševčíku? Tak zdá se, že zatím spojení, které fungovalo s panem Ševčíkem před nějakým časem, nefunguje, ale doufám, že nás slyší aspoň pan Bábek. Radomil Bábek je předsedou podnikatelských odborů a měl by tu být taky s námi přítomen na tuhletu debatu o ekonomii. Hezké nedělní odpoledne přeju, velice zdravím pana Tlustého a vám, pane Vondráčku, moc děkuji za to, jak moderujete celou konferenci. Tak děkuju za pochvalu, myslím, že hned nám ta diskuze půjde ještě o něco líp, ale nemyslel jsem si, že by nám to bez toho nešlo a začneme hnedka v podstatě tím zásadním a možná, že tu nejlepší odpověď bude mít z praxe pan Bábek. Je dnes jasné, kolik miliard korun stojí každý den lockdownu českou ekonomiku? Máte takové informace, anebo dokonce dokázala vláda tohleto číslo říct předtím, než zavřela všechny podniky, které i vy zastupujete? Mám, že to číslo asi nijak přesné, určené není, že by to někdo měl spočítané. My tedy jako podnikatelské odbory to skutečně přesně spočítané nemáme. To znamená, pracujeme s těmi čísly, která se objevují tu a tam ve veřejném prostoru, kdy většinou se hovoří o tom, že každý den nás stojí naší zemi asi 2, někdy se hovoří i o 3 miliardách korun. Takže toto jsou čísla, o kterých my hovoříme. My dokážeme samozřejmě vyhodnotit, jaké jsou ztráty jednotlivých firem, řekněme, v jednotlivých oborech podle velikosti. A to, co je nejhorší, bohužel dokážeme, a moc mě to mrzí, že to musíme dělat, prognozovat to, jak pravděpodobně, jak katastrofální budou pravděpodobně dopady té činnosti i nečinnosti vlády na především malé podnikání a živnostníky. Možná z začátku, minimálně aspoň v té druhé části, kdy vláda podruhé sáhla po lockdownu, už současně s tím, kdy zavírala ty obchody, říkala také to, kolik to bude stát, protože chápu, že možná v březnu, kdy se to všechno dělo trochu divočeji, ty čísla na stole nebyla, ale v tuhle tu chvíli vybavujete si ten moment někdy v říjnu, kdy došlo k tomu dalšímu lockdownu? Přiznám, že já si nevybavuji, že bych někdy slyšel od představitelů vlády, ať od premiéra nebo jeho ministrů, že by někdo z nich natvrdo řekl, kolik nás bude stát lockdown, kolik to bude stát tuto zemi, když vypnou ekonomiku. Já se domnívám, že ta čísla, o kterých jsem mluvil, spíše zveřejňovali nezávislí ekonomové a to si myslím, že je vcelku ale pochopitelné. Vláda se asi nikdy nebude snažit představit, aspoň tato vláda, abych to jaksi upřesnil, se nikdy nebude snažit upřesnit české veřejnosti dopady její činnosti, dopady těch jejich kroků, dopady těch opatření, tedy ty skutečné dopady. Vláda nám nedává dostatek informací, vláda nás udržuje v jakési nevědomosti, řekl bych pro část veřejnosti blahé nevědomosti, a to je nástroj, s kterým tato vláda nejvíce pracuje. Takže já se domnívám, že ani konkrétní a přesnější informace o tom, co nás to stojí, nám asi vláda dávat nebude. Vláda zdůraznila dopady svého rozhodování, zvlášť první části, kdy to bylo pozitivní a kdy prezentovala, kolik životů zachránila. Teď už ty dopady příliš nezdůrazňuje. Pane Tlustý, vybavujete si moment, kdyby vláda mluvila o těchto číslech a mohl byste případně potvrdit ta čísla okolo 2 miliard? Já vám odpovím trochu nepřímo, jestli je to možné. Protože vidím, že pan kolega má
mezi řádky těch svých odpovědí, že ta vláda je tak hloupá, že neumí odhadnout, co to vlastně způsobuje, že neumí spočítat, co to vlastně znamená. Já jsem tomu dlouho věřil taky, že tak to je, ale už tomu nevěřím. Prostě se mi poskládala mozaika, do který první kámen bylo, když vláda naprosto rezolutně odmítla poskytovat jakékoliv procento ze způsobených škod. Přestože to tak okolní země dělají. A pak následovaly další kamínky a teď teda řeknu, co já si myslím. Tak zaprvé, ta nemoc je vážná. To vůbec nespochybnuju a říkám to na začátek proto, aby někdo to, co budu říkat dál, neinterpretoval tím, že podceňuju tu nemoc. To je vážná nemoc, ale je to další z mnoha vážných nemocí. Máme tady mnoho jiných nemocí, na které umíráme. Za druhé, považuji za nezbytné se tady poklonit českým zdravotníkům, lékařům, sestřičkám, kteří ve skutečnosti tu situaci zachraňují. Protože vláda tato nezachraňuje a tato dokonce zhoršuje. A teď už jsem u jádra toho, co si myslím. Já si myslím, že to není hloupost vlády, ale že to je zlý záměr. Že to je zlý záměr podnikatelský a politický. A teď, co je ten zlý záměr? Já si myslím, že náhrady podnikatelům nebyly poskytovány proto, aby jich část zkrachovala. Že to byl cíl, aby skončili, aby uvolnili prostor jiným, velkým firmám zejména. Proto taky vidíte, že některá ta opatření zdánlivě nesmyslně míří proti malým a velké nechává fungovat. A to je další kamínek, který mě dokazuje, že vláda cíleně likviduje střední stav proto, aby zaujala jeho místo, oni a jejich kamarádi a ještě ke všemu, aby si ty zkrachovalé podniky koupili za ty peníze, které jsou jako určeny na řešení koronavirové krize. Já myslím, že čím dál zřejmější, že ty peníze dostávají k dispozici oni, míněno vysocí vládní činitelé a lidé jim blízcí, a že je dostávají přesně proto, aby si ty zkrachovalé podniky mohly koupit. Takže já to celé vidím jako, a možná někoho šokuje, zločinný záměr, který je tedy naplňován a proto vaši iniciativu vítám, protože si myslím, že už je toho opravdu dost, že psi právě chcípají, protože v očích této vlády je střední stav evidentně nežádoucí a nezbývá nic jiného, než se zařídit podle hesla na hrubý pytel, hrubá záplata a dát jasně najevo, že už je toho dost a že ty, co mají být zlikvidováni, si to nenechají líbit. Tak to jsou docela zajímavá slova na úvod debaty. Zeptám se, zkusíme se ještě jednou spojit s panem Ševčíkem, jestli nás pan Ševčík vidí a slyší, protože už by snad mohl být slyšet i pro nás. Jestli by k tomu vlastně měl nějaký komentář, proč se to tak děje, proč se o těch číslech nemluví? Vidím a slyším celou dobu, a nevím, jestli slyšíte a vidíte vy mě. My vás slyšíme, jsme rádi. My tady na Národní hospodářské fakultě, na katedře hospodářské a sociální politiky to monitorujeme samozřejmě od samého začátku. Samozřejmě jsme již od března a dubna loňského roku poukazovali na naprosto nesmyslná opatření a plošná opatření, která jsou neadekvátní. Zásadně jsme si vědomi vážnosti té choroby, nicméně poukazujeme na to, že podobné závažné choroby byly i v minulosti a podobně závažný počet úmrtí a hospitalizovaných byl i v minulosti, ať už to bylo v 70., 80., 90. letech, ale i v této dekádě. Poukazujeme na to, že to veřejnost například neví vůbec, že počet zemřelých osob dramaticky stoupil v kategorii 65+, ale je nejnižší vůbec za poslední desetiletí v těch kategorii do 45 let a třetí nejnižší v kategorii do 65 let. To znamená, že vláda měla se orientovat vyloženě na ochranu těch, kteří to opravdu potřebovali. Jsme si vědomi, že každodenně přichází tato republika ne o 100 miliony, ale o jednotlivé miliardy.
Ty náklady je lehce spočítatelné z toho důvodu, že víme, že se naplánoval sice deficit 500 miliard, ale to bylo přehnané od samého začátku. Ten deficit v loňském roce byl 364 miliard. Z plánovaného deficitu, když ho odečteme 40 miliard, tak ten deficit spojený s koronavirovým blázněním vychází zhruba na 324 miliard. Když si to rozpočítáme zhruba na 300 dnů, tak je to asi miliarda necelých 100 milionů denně. To je ovšem potřeba navýšit o dodatečné náklady do veřejného zdravotního systému, které do toho nevstupují do státního rozpočtu. A ostatní deficit, ostatní dopady my odhadujeme pro podnikatele denně na nejméně půl miliardy, spíš na 700 milionů, to znamená, že jsme někde kolem těch dvou miliard, možná přes 2 miliardy denně. A to je v současné době. To, co se bude dít za pár měsíců, tak to bude dramaticky, ale dramaticky jiné, protože to nejsou už desítky tisíc, ale to jsou statisíce podnikatelských subjektů, a nejenom fyzických osob a živnostníků a OSVČ, ale opravdu podnikatelských subjektů, které se dostanou díky naprosté idiotským opatřením do velkých problémů. A idiotská opatření, prosím, ale je nutno brát tak, že svět se zbláznil. Bohužel mediokracie a čas zájmových skupin, lobbingových skupin a o tom, o čem jste mluvili, to znamená nadnárodních společností, si nepřeje nic jiného než takzvaný velký restart, přerozdělování bohatství ve prospěch těch, kteří ovládli virtuální svět a kteří ovládli sociální sítě. Sociální sítě považují za jedno z největších zel v souvislosti s koronavirem a předpokládám, že samozřejmě budou ostrakizovány v čím dál větší míře ti, kteří budou poukazovat na ten největší megapodvod 21. století a možná vůbec největší megapodvod v historii budování kapitalismu od poloviny 18. století. Já jsem rád, že se mi dostalo možnosti publikovat na některých serverech, které považuji za relativně seriózní. Na druhou stranu bych chtěl poukázat, že jedný z největších šiřitelů bludu a debilit patří například server Seznam, ale patří tam bohužel i Hospodářské noviny a některé další. Takže lidi, prosím, vemte zdravý selský rozum do hrsti a přemýšlejte. Ještě bych řekl jednu takovou myšlenku. My než se tady vyhlásil ten lockdown a vůbec než se vyhlásili omezení, které stanovuje vláda, tak to, což bylo 5. října, tak jsme měli podíl pozitivně testovaných zhruba do 20%. Když se podíváte na ten vývoj a na klouzavý vývoj 7-denní, vůbec nic se nezměnilo. Zhoršilo se to. To znamená, že je naprosto zřejmé, že žádná z těch opatření neplatí, nepomáhají a že se manipuluje i se statistickými daty. Mimochodem se můžete podívat na oficiální stránku Ministerstva zdravotnictví, kde dřív se publikovali například dostupnost lékařské péče v oblasti lékařů a sester na ARO a na JIP. Tyto údaje se přestaly zveřejňovat, protože se jim nehodili do krámu. A navíc ještě tato omezení, která vznikla ze strany nedostatku zdravotního personálu, samozřejmě byla dána dalšími idiotskými opatřeními, že nemohou chodit do škol děti, pak je musí hlídat rodiče nebo maminky a samozřejmě část z těchto lidí pracuje ve zdravotnictví. A to nemluvím ještě o dalekosáhlých, daleko větších škodách, které vzniknou právě v souvislosti s tím, že vzdělání se poskytuje zcela scestnou formou pomocí online výuky a nemluvím o naprosto devastujících škodách na psychickém a fyzickém zdraví lidí, kteří toho mají samozřejmě již dost. To znamená,
ta opatření, která se dělají plošně, jsou zcela debilní na celém světě, ale na celém světě. A bohužel žádný z těch politiků nemá odvahu říct, že se bojí mediokracie, která v podstatě určuje to, co se bude dělat. Neurčují to ani politikové, ale mnohdy přiblblí novináři. Tak vy jste zmínil vliv sociálních médií, já koukám, že na sociálních médiích přibývá našich diváků, tak možná ještě všechny diváky vyzvu, aby aktuálně šířili ten náš stream, protože si myslím, že to, co se tu teďka probírá, je hodně důležité. No a jak vy už jste řekl, mnohý jiný novinář nebo jiný tazatel by řekl, že jinde postupují stejně jako my a tak dále, ale já naprosto chápu, že žijeme teď a tady a jak postupují jiní, nemusíme zas tak moc probírat. V souvislosti s těmi lockdowny a plošnými opatřeními, které evidentně nefungují tak moc, jak by měly. Nicméně v souvislosti s porovnáním se zahraničím bychom mohli zmínit to, jak se ty vlády vypořádávají vlastně s odškodňováním podnikatelských subjektů, protože to tu zmínil pan Tlustý a určitě podrobnosti bude znát třeba i pan Bábek, který tohle to rozhodně musí sledovat, když komunikuje s podnikateli. Tak pane Bábku, dokázal byste říct třeba základní rozdíly mezi tím, jak jsou odškodňovány firmy v Německu, v Rakousku anebo u nás? Samozřejmě dokážu, myslím, popsat ty rozdíly, protože popsat ty rozdíly není vůbec nic složitého. Ony jsou totiž obrovské. Jestli dovolíte, pane Vondráčku, jenom jednu drobnou poznámku. Pan Tlustý říkal, že to vyznělo tak, jako bych se domníval, že vláda to nedokáže nám ty informace dávat. Tak to mě mrzí, že to tak vyznělo, protože já jsem stejně jako pan Tlustý, jako pan Ševčík přesvědčen o tom, že vláda nás udržuje v nevědomosti zcela úmyslně a i když by ty informace měla nebo je má, tak nám je prostě jenom nechce dávat. Teď tedy k tomu, jak vypadá, řekněme, starost o vlastní občany v jiných zemích a v České republice. Pomoc. A to je, jak si to platí obecně, pomoc, aby byla účinná, musí být rychlá, jednoduchá a transparentní. To platí, jestli je někde velké zemětřesení nebo dojde k nějaké havárii, nějaké chemičky, nebo jestli je to vypnutá ekonomika v České republice. A to tři kritéria zcela jistě dodržují v Německu, v Rakousku, o těch budu především hovořit, nebo v Dánsku. A mohl bych vybrat další země. Jistě tato tři kritéria pomoci nenaplňuje vláda České republiky. Já tady musím ještě předeslat, a vláda by nám nemusela pomáhat, nebo téměř vůbec by nám nemusela pomáhat, kdyby se chovala, řekl bych, charakterně a kdyby pracovala ve prospěch občanů České republiky, nikoli ve prospěch svůj, tedy několika málo jedinců či skupin, které na celé té koronakrizi participují a pro něž je to rentabilní velmi. Tak tedy v České republice pomoc vlády vypadá tak, že vzniklo několik desítek nejrůznějších takzvaných COVID programů, kompenzačních bonusů a podobně. A těchto několik desítek programů v sobě skrývá vždy řadu, většinou další desítky podmínek, které tyto programy vymezují. Celý systém, pokud se to vůbec systémem dá označit celý systém nebo to schéma pomoci v České republice, je změť nejrůznějších ostrakizujících podmínek, vylučujících jiným způsobem, podmínek, které si navzájem odporují. A zcela zjevně je jediným cílem vlády, aby, nebo respektive nikoli jediným, vláda má dva cíle, přičemž jeden je ten hlavní. Prvním cílem vlády je, aby byl celý ten systém pomoci nepřehledný, aby se v něm lidé nevyznali, aby se v něm pokud možno nevyznali ani účetní a daňoví poradci, natož chudáci živnostníci či malí podnikatelé, a aby tedy to samo o sobě odradilo velké množství občanů České republiky, tedy podnikatelů a živnostníků, vůbec o něco požádat. To, že vůbec musí žádat, je samo o sobě tristní. Cílem celým, jaksi tím takovým tím souhrným cílem tohoto chování vlády je, aby musela vyplatit co nejméně peněz. A to se jí skutečně daří. A teď, abych to srovnal s tím, jak to vypadá v zahraničí.
Vezmu si asi jako příklad, protože jako komparace to pro nás bude asi nejlepší. Rakousko, které je přibližně stejně velké jako my, s přibližně, řekl bych, stejnou ekonomikou, i když výkonnější, alespoň v tom smyslu, že tam jsou vyšší platy, asi 3 až 4x vyšší než u nás, tedy průměrný plat a tak dále. V Rakousku udělali to, co udělali v Německu, v Dánsku, v Holandsku a v dalších zemích, že hned na jaře, když začala koronakrize, tak okamžitě vypsali program podpory malých podnikatelů a živnostníků a všem firmám, a teď si nejsem jistý, jestli to bylo do 25 nebo do 50 zaměstnanců v Rakousku, vyplatili okamžitě, bez toho, že by jaksi ti lidé museli něco prokazovat, vyplatili jim podporu v řádech jednotek až desítek tisíc euro na subjekt, a to proto, že bylo jasné, že se okamžitě budou tito lidé a podniky dostávat do velkých potíží. Toto byl začátek a potom nastavili třeba v Rakousku program, který je založen na podpoře ve výši vypočítané podle obratu stejného období roku 2019. Typicky je spíš, že dnes mají hospody celý říjen u nás, pardon, celý prosinec 2020 měli zavřeno, tak by se spočítal obrat, který velmi snadno samozřejmě stát si může ověřit, protože všechny údaje o tom má. Z tohoto obratu původně vypláceli v Rakousku asi 75%, později to snížili na 50%, které vyplácejí drtivé většině těch zasažených firem či živností, a to včetně těch, které nemají zakázáno provozovat, jako jsou u nás třeba prádelny, fotografové bez, nebo jiné služby bez provozovny a tak dále. Co je důležité říci, že těchto 50% z obratu nedostávají všichni, protože například prodejci automobilů by tak zcela samozřejmě dostali jaksi obrovské peníze, které by normálně nevydělali. Ti dostanou 12,5%. To znamená, že ten systém je za prvé, je to pomoc rychlá, protože Rakušané vyplácejí ex post okamžitě po skončení měsíce, tak jako třeba zaměstnanci dostávají výplatu. Za druhé, je to jednoduchá pomoc, protože každý ví u nás podle CZNICE, kde se v které oblasti nebo oboru nachází ten podnikatel, a podle toho dostává 50, 20, 15, 12,5%, neberte mě prosím za slovo, přesně ty podíly úplně neznám. A k tomu ale dostává ještě asi 4 typy podpory, které pomůžou těm lidem například zaplatit nájemné nebo zaplatit leasingy na třeba v hospodě na velmi drahé zařízení kuchyně a podobně. Tady totiž vychází rakouská a německá a dánská a holandská vláda z toho, že jestliže tyto podpory by těm živnostníkům a podnikatelům nedala, tak tím nastartuje druhotnou platební neschopnost. Jinými slovy, zcela zjevně se v Rakousku postarali o to, aby nedevastovali ekonomiku a aby velmi rychle, jednoduše a transparentně pomohli svým občanům, kteří podnikají. Toto přesně obráceně dělá česká vláda. Česká vláda se chová jako sabotér. Druhotná platební neschopnost, to je určitě něco, o čem už se začalo mluvit v rámci jara, protože to začal být problém a teď to ještě vygradovalo. A určitě ta ostrakizace je i nějakým způsobem stělesněna právě tím, že v některých těch žádostech o pomoc musí říci podnikatel, že nijakým způsobem nerebeloval, nijak se tedy nebránil proti té současné situaci nějakou občanskou neposlušností. Zeptám se pana Tlustého, z toho, co tu zaznělo, je evidentní, že nejde o takovou tu rychlou pomoc, kdo rychle pomáhá, dvakrát pomáhá, spíš naopak, kdo rychle nepomáhá, dvakrát škodí. Měl byste k tomu ještě něco na doplnění k tomu, co říkal pan Bábek? Já bych se jenom odvážil zdůraznit to, co on říkal, pro mě dost složitě, na velice jednoduchou větu.
chcete-li zachránit živnostníky, tak bez žádostí na základě informací, které stát má na finančních úřadech, automaticky těm postiženým posíláte část toho, co nevydělali. A dál nic nezkoumáte. Finanční úřady prostě vidí, že někomu vypadly příjmy a je úplně logické, proč mu asi vypadly, když před rokem a před dvouma je měl v plné výši. Je to prostě důsledek vládních opatření. A chcete-li zachránit živnostníky, tak jim ta procenta pošlete, protože když někomu pošlete 75-50%, tak sice má obtíže, ale přežije to. Když se podíváte na česká čísla, to je jeden z těch kamínků, které jsem v úvodu zmiňoval, která ukazují, kolik čeští podnikatelé ve skutečnosti té podpory dostávají, tak zjistíte, že to je někdy mezi 3 a 10%. No s 3 až 10% se přežít z principu nedá. To znamená, to jsou podpory jenom, aby neinformovaní lidé netušili, že ti chudáci prostě přežít nemůžou, protože ono to vypadá, když použiju pojem pana kolegy, desítky programů máme, jo? To jsme přeci dobrý, jo? Ale že na konci těch desítek programů jsou ty 3 až 10%, to už se ten normální člověk nedoví a říká si, proč oni si ty hospodští a jiní stěžují, když jim ta vláda posílá peníze. Včera jedna redaktorka v televizi říkala, že až 500 korun denně, víte, na záchranu té hospody. No, z toho je vidět, že na prvním místě jde o likvidaci těch živnostníků a na druhém o propagandu, aby tomu dokonce část veřejnosti fandila. A to je úplně strašné, protože ta část veřejnosti asi netuší, že když bude úspěšně zlikvidována střední třída, část naší ekonomiky, takže ti lidé, ti všichni lidé, kteří tam pracovali, už nepošlou žádné zdravotní pojištění do zdravotních pojišťoven, nepošlou žádné sociální pojištění na důchody. Mimochodem hodně právě pro ty lidi, kteří to nechápou. Nejenom daně nepošlou, ale to není všechno. Přeci všichni ti lidé natáhnou ruku, přijdou na úřady práce a na úřady sociálního pojištění, ale ještě ke všemu, nejenom, že nic nezaplatí, oni budou žádat ty sociální dávky, tu podporu v nezaměstnanosti. To znamená, tady ve veřejných financích skokově ubyde znatelná část plateb. A je úplně jedno, jestli se budeme dohadovat o tom, jestli je to jenom 10%, nebo jestli je to dokonce 20%, jo? Někde mezi tím to bude. To stát nevybere a ti lidé ještě požádají o to, aby dostali podpory. To znamená, najednou se ve státním rozpočtu nebo ve veřejných rozpočtech objeví díra jako hrom. Díra, která bude mít rozsah, a zase nechci se dohadovat, 100, 200 miliard, 300 miliard a že to je záměr, vidíte z toho, já jsem minulý týden vytrpěl besedu paní ministryně financí na České televizi. No co je charakteristické, že o ničem z toho se nic nedovíte. To vůbec neexistuje. Ona vůbec nemá žádnou starost z toho, že zdravotní pojišťovny nebudou mít peníze, nebude na důchody. Ona nemá dokonce starost ani o to, z čeho zaplatí úroky z těch dluhů, protože opět pro mnoho lidí je asi nesrozumitelné, že když stát si půjčí bilion, tak i při velmi úsporných půjčkách okamžitě vyskočí splátky úroků, teď musím říct pro ty všechny lidi, každoročně, od té chvíle na furt, o 30, 40, 50 miliard ročně. Já bych čekal, že se od někoho dovím, a kde je vemete, soudruzi? Kde se vemou ty peníze? Na kom to ušetříte, když to budete muset každý rok posílat? Nebo chcete založit perpétu mobile, že na to si taky půjčíte? A kolikrát vám ještě půjčí na to, abyste zaplatili úroky? A tady se obracím na normální lidi, když přece víte ze všech těch exekucí a problémů, že dluhy vás nakonec dostihnou, že vytloukat klín klínem, že půjčovat si na úroky je krátkodobý řešení, který ale končí u rodiny exekucí u státu krachem, tak já teď tady chci říct, já jsem úplně zoufalý z toho, jak se o tom nic nedovíte. O tom se vůbec nemluví, to neexistuje. My jsme tady vlastně uprostřed ekonomické krize a jediné, co vidím, je zastírání reality, vynakládání stovek miliard na to, aby se například neprojevila nezaměstnanost. Dokonce jsem slyšel vznešené ekonomky, jak ten projekt, nevím, jak se jmenuje, který posílá do podniků peníze, aby se jim platili mzdy, ačkoliv nic nedělají. No to je přeci ve své podstatě pouze a jenom zakrývání nezaměstnanosti, protože když posíláte fakticky nezaměstnaným peníze přes podnik, kde
jsou zaměstnáni, ale nepracují, tak je nemáte ve statistikách nezaměstnaných, nemáte je ve výdajích sociálního systému a velice rychle to skončí. Já si umím představit, že to asi skončí volbama. Jo, že do voleb to tato vláda dopředstírá, jakože se skoro nic neděje. No jo, ale jakmile tohleto financování nezaměstnaných tím bypassem skončí, no tak tady vzroste nezaměstnanost a to se můžeme dohadovat, 12, 13, 10%, prostě skokově se zvýší a tam se přesně odehraje to, co jsem tady začal popisovat. No lidičky, nepřejte tam hospodským, aby zkrachovali, budou vám chybět peníze na vaše důchody. Protože oni do toho systému nepřispějou a ta zázračná vláda, která to všechno zakrývá a která o tom nechce mluvit a nechce nám poskytnout ty informace, protože chce udržet, tady se vlastně vytváří, v ekonomice se tomu říká bublina, jo? Tady se vytváří obrovské, se nafukuje bublina zdání, že se skoro nic neděje, ale děje se hodně a vládnou nám tady nejenom nezodpovědní, ale jak jsem v úvodu popsal, lidé se zlým záměrem, protože všechno to, co tady diskutujeme, je takový zdánlivě nepochopitelný, dokud vám nedojde, že rakouská vláda chce živnostníky zachránit, protože jsou to jejich voliči, česká vláda chce živnostníky zlikvidovat, protože to nejsou její voliči. To je celá podstata toho, co se tady odehrává. Je potřeba to pojmenovat a je potřeba se snažit tomu zabránit. Jestli se to dá udělat, to nevím. Možná, že je nás na to málo, možná, že tato země je ztracená, ale jedno vím jistě. No to skončí přesně stejně jako komunisti. To se dá předstírat ještě rok, tři, možná pět a konec je jasný. Je to ekonomický krach. A tak, milí přátelé, jestli to takhle chcete, tak je podporujte a jestli vám to dnešní dění nic neříká, tak se podívejte, jak to dělali komunisti po 48. To je přesně ono, to je to know-how, taky to takhle dělali, taky říkali, že živnostník je nepřítel národa, že ho potřeba zlikvidovat, tak ono to teď moc neříkají, ale kroky k tomu směřujou. Já jsem prostě zděšen, já proto už nemám slov. Dokud jsem si myslel, že vláda je hloupá, tak to ještě šlo. Teď, když si myslím, že vláda má zlé záměry, tak už se s tím neumím vypořádat. Jste zmiňoval ten program, který má působit tak, že budou lidi upokojováni, jak je tu pořád strašně nízká nezaměstnanost, jak se tu nic neděje. Myslím, že paní Maláčová ho pojmenovala antivirus, prostě takový kurzarbeit na ty časy, který fungoval zvlášť před volbama v říjnu, aby ještě v říjnu, než se dojde k těm volebním urnám, jsme se mohli chlubit těmi skvělými procenty. A zmínil jste to, že těch programů jsou desítky, u nich jsou ještě desítky podmínek, takže jsou vlastně to říkal stovky pan Bábek. Podmínek. Říkal to pan Bábek, vy jste to ještě takhle pojmenoval. Všechno je to strašně zbytečně složité. No a nakonec teda ten efekt je, jaký už jste o něm mluvil. A k tomu jsem se chtěl dostat až v závěru toho, co vlastně je ta vize, kam až to může dojít, protože ty představy některých jsou skoro až apokalyptické, takže já se možná ještě vrátím vlastně k tomu, co by nás mělo čekat úplně v nejbližší době. Zeptám se pana Ševčíka, protože Česká národní banka asi před 4 dny předpověděla, že pokud všechno půjde podle předpokladu, takže v druhém kvartálu bychom měli zažít úplně největší ekonomický růst. Tak myslíte si, že je to pravděpodobné, že to takhle bude? České národní bance jsou blázni, kteří se spoléhají na úplně zcestné ekonometrické modely. A samozřejmě, že jestliže ve druhém čtvrtletí loňského roku došlo k poklesu, tak se nedá vyloučit, že ekonomika poroste, ale nedostane se v žádném případě na tu úroveň třeba z druhého čtvrtletí roku 2019. Takže jasně, ty čísla musí se brát v širokých souvislostech. Jo? To je právě zásadní problém toho, že dnešní politici a jednotliví ministři, včetně těch úplně úchylných ministrů, kteří se spoléhají na matematické modely, nejsou schopni komplexního myšlení a nejsou schopni brát ty záležitosti v širších souvislostech. Jo? Oni si vytvoří nějaký ukazatel, který je spíše matematického než společensko-vědního charakteru a oni nejsou schopni, i když ten ukazatel je naplňován, tak to, co dříve
do něho vložili, tak nejsou schopni to realizovat. To je teď třeba v souvislosti s tím zdechlým psem, který vlastně vytvořili poloblázni a lidé vydávající se za datové vědce, ale jsou to jenom normální matematici. A teď, když nakonec by mělo dojít zlepšení té situace podle tohoto přiblblého psa, no tak ty opatření Blatný odkládá. Jo. To je například to, aby šli děti do školy. To jsou fatální omily a prostě není možné, aby realizátory výkonné moci byli lidé, kteří nejsou schopni komplexního myšlení a nejsou schopni domýšlet toho z dlouhodobého hlediska a ze střednědobého hlediska a dívají se jenom na krátkodobé hledisko to, co ty jejich opatření přinesou. Bohužel musím znovu zdůraznit, ti politikové podlehli mediokracii a zájmovým skupinám, celosvětově prosím, jo? A bohužel se asi těžko dočkáme toho, že se to změní, protože a i když přijdou volby, tak lidi jsou úplně zblblí, jsou vystrašení, jsou ve stresu. Lidé, které jsem považoval dřív za rozumné, kteří byli schopni přemýšlet v souvislostech, tak najednou jsou zblblí médií a jsou zblblí i tím, co dělají ti politikové. Oni něco řeknou, za týden to změní, změní ukazatele, změní parametry těch ukazatelů a vlastně neví nikdo, co je to nejhorší. Nejhorší je, prosím, strach a nejhorší je to, když přicházíme o individuální svobodu. Já si myslím, že naprostá většina obyvatelstva je velmi zodpovědných a že jsou schopni se chovat zodpovědně i v této složité situaci. Bohužel, ale ten politický establishment s mediokracií nás vytváří hrůzu. Já jsem četl předminulý týden článek nějakého přiblblého redaktora na Seznamu, jak nás čeká nejtěžší týden, protože se bude nejhorší ukazatel R. Pak se ukázalo, že v dalších týdnech nebo dalších dnech ten ukazatel R se snížil někde z 1,2 nebo 1,3 na 0,7, ale už to ten přiblblý novinář nikde nenapsal. Je to ze Seznamu. Jo? Dezinformátoři, nějaký redaktor Močí, nebo jak se jmenuje ze Seznamu, psal o tom, jak se poruší někde pravidla při zkoušení, běžném zkoušení. Lhal, ale samozřejmě už to zanechalo další stopu. Jo? Takže v tomhle špatné situaci hrají velmi negativní roli novináři a některé informační servery, které se vyhlašují za lidací obsah demokracie a jsou to jedni z největších dezinformátorů. A ještě jednu věc musím říct. Prosím, zamyslete se lidé, jestli chceme, aby nám tu vládli šéfové, kteří spravují sociální sítě a kteří spravují internetové obchody, kteří nejsou nikým voleni. Přemýšlejte o tom, protože ta situace tu začíná nastávat. A ještě bych byl velmi rád, já nevím, jestli znáte pana Erika Besta, který vydává Flíčí, ten publikoval velmi takový dobrý komentář, že je potřeba zbavit se těch lidí, na které patří slogán lže jako epidemiolog. A to prosím pozor, omlouvám se všem těm, kteří to vykládají relativně popravdě, určitě tam nepatří třeba profesor Beran a spousta dalších, ale aby nám tady vládli epidemiologové, a kteří prosazují své zájmy, tak na to si dávajme taky majzo. Jsem si vědom, že to není chřipečka, že to je pořádná chřipka a že má největší pravděpodobnosti větší negativní dopady, jako tomu bylo v předchozích pandemických situacích. A ještě možná jedna věc, když se podíváte
nevím, jestli už to opravili na vládních serverech, tak v podstatě ta pandemická situace, tak jak byla ještě vykládána v minulém roce, tak byla úplně jiná, vůbec neodpovídala té stávající situaci. Ta byla daleko horší. To znamená, že my bychom už museli mít indikováno během pár týdnů mnoha milionů nakažených lidí. A víme, že i přes všechny testy a co se dělají, takže vlastně to milion. I když reálně možná v naší republice je víc jak 3-4 miliony již těch, kteří koronavirem prošli. Já myslím, že to, co jste zmiňoval, předznamenává, že bychom se ještě mohli bavit poměrně dlouho, takže pokud dovolíte, můžeme trošku překročit i ten rozsah hodinového bloku, protože evidentně ta debata je zajímavá. Vy jste zmínil, že vnímáte, že spoustu lidí se chovají tak nějak stádovitě. Máte najednou pocit, že ve vašem okolí i dříve rozumní lidé najednou páchají určité nerozumné kroky. Nicméně já si myslím, že právě i díky chcíplu pes a díky třeba té demonstraci, která se konala, tak spoustu lidí dalo najevo, že se nepovažují za ovce a že naopak chtějí jít trošku proti tomu mediálně vytvářenému proudu. Takže jsem rád, že i tato debata probíhá, jak vy už jste sám nastínil, tak je tu určitá obava z toho, že ekonomika by se mohla přestrukturalizovat, že by to bylo méně subjektů, méně podnikajících, naopak určité obory by se velmi utlumily a jiné, jako třeba právě e-shopy, by mohly posílit. Tak se chci zeptat, pana Bábka, jestli očekává, že skutečně tím, co vyplyne z téhleté situace, bude výrazné zúžení té střední třídy, která bude čítat mnohem méně hlav, a jak třeba předpokládá, že se změní i struktura ekonomiky, které obory třeba budou končit, což by byla možná potom i otázka na pana Tlustýho. Prvé odpovím velmi jasně a stručně. Ano, dojde k restrukturalizaci ekonomiky, dojde k restrukturalizaci trhu. O tom bych řekl, že není pochyb. Já jsem o tom první text napsal na konci března, respektive začátku dubna loňského roku, protože okamžitě, jakmile vláda nastoupila nějakou cestu a přijala nějaká opatření, bylo zjevné, k čemu to směřuje. Domnívám se, že není pochyb o tom, že řádově nějakých 25-30% malých podnikatelů a živnostníků zkrachuje, a budou to především ti, kteří fungují v takových oborech, jako je gastro, ubytování, jako jsou různé služby, ale pravděpodobně to budou i třeba lidé z kultury. Ta ekonomika, respektive to, co nás čeká, bude závislé především na tom, jak dopadnou volby v říjnu tohoto roku. Protože je zřejmé, že vláda dělá všechno pro to, aby zatím udržela zdání nějakého setrvalého stavu. Tady bych si jako příklad vzal již zmíněný antivirus. To je program, z kterého dostávají peníze nikoli podnikatelé a živnostníci, jak vláda nebo paní ministrině Maláčová ráda často říká, ale přímo zaměstnanci. A teď je důležité si uvědomit, že těch zaměstnanců už nějakých 10 měsíců z toho programu antivirus je živeno 800 tisíc, řádově 800 tisíc. Samo ministerstvo práce a sociálních věcí, které spravuje tento program, uvádí, osciluje mezi čísly 790 a 802, asi tak nějak, to jsou ta čísla. Jinými slovy, 800 tisíc zaměstnanců je živeno už dnes z programu antivirus, tedy je to skrytá nezaměstnanost. Když si to převedeme na počty obyvatel, případně na počty zaměstnanců, vychází nám z toho, že už dnes se v podstatě ocitáme někde na hranici 10% nezaměstnanosti a pravděpodobně vyšší. A teď k restrukturalizaci trhu. Já bych dokonce snad ani nepoužil slovo restrukturalizace, protože to je přece jakýsi přirozený proces, ke kterému dochází v podstatě permanentně. Někdy, jak si je viditelnější restrukturalizace, někdy méně, ale ten trh je přece živý organismus. To, co my dnes vidíme a to, co podnikatelské odbory vnímají velmi silně, není restrukturalizace, je to
Je to jakési loupežné přepadení. Trh v České republice, pokud to dopustíme v příštích volbách, se změní velmi výrazně, protože řadu oborů ovládnou velké, silné, kapitálově silné skupiny či kapitálově silní jedinci. Bude se to nepochybně týkat gastra, bude se to nepochybně týkat hotelnictví, bude se to nepochybně týkat ale třeba služeb. A tak jako už dnes jsou třeba v takovém pro mě těžko představitelném oboru, jako je květinářství, floristika, jsou dneska silné řetězce, a jeden z nich vlastní ku podivu pan Babiš, tak toto nás čeká třeba v takových službách, jako jsou kadeřnictví, kosmetika a podobně. Domnívám se, že snad jenom tatéři se udrží jaksi samostatní a autonomní, ale to snad jen proto, protože oni jsou prostě trošku jiní. Jinak skutečně i kulturu zasáhne takovéhle nakupování těch různých subjektů a sdružování do nějakých řetězců. Tedy podle mého se vlastně nejedná o restrukturalizaci trhu, ale o jakési násilné převzetí velkých částí různých oborů, které jsem částečně vyjmenoval. Možná se budeme divit, pokud se nám to nepodaří zvrátit, v průběhu roku 2002, kdo všechno podniká v restauratérství, kdo všechno vlastní hotely, jaká jména či jaké podnikatelské skupiny se ocitnou na vrcholu i v takových věcech, jako je třeba kadeřnictví. Já osobně z toho mám obrovské obavy, protože se tím samozřejmě vracíme hluboko do socialismu, kde sice to nebudou to možná provozovny komunálních služeb, ale budou to tak silné skupiny, že budou ovládat trh, a tedy budou ovládat cenotvorbu, budou ovládat nabídku, budou ovládat jaksi produktovou nabídku, takže do kadeřnictví už si moje žena nepůjde vybrat, co si nechá dát na vlasy, ale bude muset kupovat to, co bude vyrábět třeba dceřiná společnost téhož majitele, který vlastní ten kadeřnický řetězec a tak dále a tak dále. Monopolizace a řekl bych velký příklon ke korporátnosti. To je to, co nás čeká, pokud tomu říjnu tohoto roku nezabráníme. Já jenom jestli mohu. Já bych chtěl vědět, jak tomu můžeme zabránit. Tím, že budeme volit Piráty? Možná, nevím, jestli se mnou bude souhlasit Vlasta Tlustý, ale tím, že budeme volit stávající ODSku a TOPku, my tomu můžeme zabránit. Jo, když budeme volit Trikoloru. Jedině Trikoloru, možná s podporou některých svobodných, protože to je jediná konzervativní politická síla v této zemi, která může něco změnit a může zbrzdit případně v rámci koaličního vládnutí ty fantasmagorické opatření, které se doposud dělají. Tak já na to možná zareaguju, protože bylo tady řečeno, že nejde o restrukturalizaci, ale o v podstatě nějaké násilné přeparcelování, přetřídění, překastování a přesypání těch poměrů sil, které tu nějak přirozeně vyplynuly z toho, čemu se dalo ještě do nějaké doby říkat kapitalismus, volný trh. Myslíte si, že to je nezvratné, že se tomu v podstatě už nedá zabránit, když předpokládáme, že nějaké poměry sil se mohou měnit až v říjnu? A nebo by se s tím dalo něco dělat, kdyby třeba přibylo těch rebelujících chcíplých psů a dalších? Tak mě se vybavil výrok pana Vericha, že válka s lidskou blbostí se sice nedá vyhrát, ale nesmí se v ní přestat, jinak by zaplavila svět. A já to, co se teď děje, za blbost považuju. Prostě proto, že zejména my tady v České republice máme přeci draze vyzkoušeno, jak to končí.
My tady víme, jak dopadly tyhle ty sny a tyhle ty plány realizované komunisty po roce 1948. A to, co se teď odehrává, je tomu nápadně podobné. A když je něco něčemu nápadně podobné, tak to bude mít nápadně podobný vývoj a taky nápadně podobně to skončí. Takže jestli zůstaneme hloupí, většinově hloupí, a to ukážou ty volby, tak to dopadne špatně. Pro občany to dopadne špatně. A já jsem si tady dělal poznámky, jak kolegové mluvili, tak já se odvážím shrnout to, co oni říkali. Tak zaprvé, opatření vlády nefungují ve smyslu zřetelné redukce počtu zemřelých. Jsme jedni z nejhorších na světě, to se vládě evidentně nedaří. Co se jí daří, a já jsem to označil za cíl, likvidují úspěšně střední vrstvu, likvidují část ekonomických aktivit a dělají to prostě proto, aby došlo k přerozdělení majetku, monopolizaci, aby to jednoduše řečeno prospělo jim a jejich kamarádům. Celé je to opentleno neuvěřitelnou mediální masáží, kdy někteří asi spolupracují, protože jsou za to placeni a jiní, protože jsou hloupí. V každém případě k té propagandě je třeba blahopřát a je úspěšná. Opravdu veliká část společnosti netuší, o co se tady vlastně hraje. Myslí si, že jsou zachraňováni a netuší, co bude na konci. A to je poslední bod toho, co jsem si napsal. No na konci je přeci růst cen. Jestliže se úspěšně podaří ta vznešeně nazvaná restrukturalizace, jestliže zanikne podstatná část středních malých podniků, tak se prostě zúží konkurence. A jakmile se zúží konkurence, tak to má jediný důsledek. Ti lidé všichni, nejenom ti, kterým se to nelíbí, ale dokonce i ti, kteří to vítají, to na konci zaplatí v růstu cen. A to už probíhá. Už teď je to vidět, že se to odehrává, protože to, jak reaguje vláda a centrální banka prostě tištěním peněz, obrovskýma dluhama, to prostě vede k inflaci a to je růst cen a k tomu ještě přibude ten vliv těch zanikajících malých a středních podniků, protože to také povede k dalšímu růstu cen, takže obracím se do kamery, milí občané, neblbněte, vy to zaplatíte. Dostáváme se k poslední otázce, kterou tu mám připravenou, nebo k té poslední části, která už opravdu je víceméně vizionářská. Vy jste říkal, že vláda vytváří dojem, že se nic neděje, dokonce úspěšně. Ministr, úspěšně zatím mezi většinou, i když ne 100% většinou, čím dál tím víc lidí prozřívá. Když pan Havlíček vypráví třeba o tom, že nějaká hospoda dostane 270 tisíc měsíčně, tak hospodští samozřejmě ví, že to tak není, ale vzhledem k tomu, že se to stokrát opakuje, tak to je ta většina společnosti to je ta tomu musí rozumět. Na co si stěžujete, když máte tolik peněz? Probíhají takovéhle bombastické informace a pod rouškou toho se možná může chystat a podle mnohých skutečně vizionářských ekonomů se i třeba chystá něco jako měnová reforma, skutečně velké tisknutí peněz, i takovéhle možnosti jsou zmiňovány u některých lidí, kteří to vidí velmi dramaticky, tak se obrací na pana Ševčíka, myslíte si, že něco jako měnová reforma v dnešní době, kdy ty peníze nejsou kryté zlatem a můžou se tisknout v podstatě do aleluja, je něco, čeho by se měli lidi bát v případě úplně nejhoršího vývoje? Žádná otevřená měnová reforma určitě ne, to si nedovolí. Ale skrytá měnová reforma, skrytá, ta probíhá přece už dávno v souvislosti s činností centrální banky, kdy tady dělá devizové intervence. V souvislosti s tím, že Evropská centrální banka tiskne jak blázen peníze a poskytuje je vládám na sanaci dluhů. V souvislosti s tím, že naše centrální banka začala ty peníze tisknout taky, aby kryla nesmyslně vysoké deficity, které by vůbec tak vysoké by nemusely. Ono se to, pan inženýr Tlustý
to naznačil, co může nastat. Ano, může nastat cenový růst, ale on nemusí být ani vyjádřen v indexu růstu spotřebitelských cen, to znamená v míře inflace, což sleduje veřejnost, ale ono je to zřejmé již dneska. Podívejte se, jaká je situace například s cenami pozemků, s cenami bytů, s cenami metru čtverečních bytů, a to nejenom v Praze, ale i jinde. To znamená, že toto již dávno začalo bez ohledu na COVID. Jinak já mám jenom obavy, že oni, já nepovažuji pana ministra Havlíčka za zloducha, já dokonce ani toho Babiše nepovažuji za zloducha, ale oni jsou marketingově tlačení médií a dalšími zájmovými skupinami k tomu, aby dělali to, co dělají. Já vždycky se musím smát, jak dramatickým hlasem se říká, a teď jsme spustili tento program a ti podnikatelé dostanou to a to. A ti podnikatelé, ano, potřebují to k tomu, aby vůbec mohli nějakým způsobem přežít, ale ti podnikatelé chtějí hlavně normálně žít, svobodně dýchat, normálně žít, pracovat, oni mají zájem pracovat a oni jsou vystresovaní, oni jsou v hrozně těžké psychické situaci. Mnozí mají děti, mají hypotéky, mají další půjčky. Jo? A takové ty almužní, o kterých se mluví, kolik to jde z rozpočtu, a že premiér se asi spletl, když mu někdo nějaký blbec napsal, že dostává víc, než kolik si vydělal předtím. Jo? Asi si popletl možná zisky s výdělkem, s výnosy, bůh ví s čím. Takže prosím, toto je zásadní. To znamená, pojďme chránit nemocné, ti, co jsou ohrožení, ale pusťme normálně ekonomiku. Mimochodem, ale není to jenom problém České republiky. Ve Švédsku k tomu přistoupili jinak a teď pod tlakem blbých médií připustili, že to dělali blbě, i když se podíváte na ty její výsledky, tak tam mají o jednu třetinu méně mrtvých, mají tam méně nakažených celkově, nebo prověřených nakažených, a kritizují sami sebe, protože vystoupil král a řekl nějaké blbosti, tak se k tomu přidal premiér. Prosím vás, zdravý selský rozum do hrsti, přemýšlejme o tom, jak ty opatření opravdu mohou pomoct, a nedělejme to, neopičme se po jiných zemích, které to dělají taky špatně. Mimochodem, když si přepočítáte na počet mrtvých teď v lednu, na počet obyvatelstva, tak Němci jsou na tom daleko hůř a přijali daleko větší restrikce. Ani v tom Rakousku na tom nejsou líp. Jo? A schovávat se za nějaké odškodňování, které nám slíbí politici, pro boha, když to zaplatí všichni občani. Ti politikové, to není z jejich kapsy, to není z kapes ani těch Agrofertů, které vlastní, ale to jde z našich peněz, které my budeme muset v budoucnosti splácet. Takže pojďme žít normálně. Chraňme ty, kteří tu ochranu potřebují, ale neizolujme zdravé jedince. Jste říkal, že možná ten, kdo zmiňoval ta čísla, takže si spletl výnosy, zisky a tak dále, možná si spletl ztráty a zisky, když mu to vycházelo takhle všechno pozitivně a skvěle. Tak co se týče teda těch programů, tak mě se pořád vybavuje to číslo 1,2 bilionu korun, který dostanou podnikatelé, zmíněný asi 21. dubna loňského roku. Pan Bábek by určitě lépe znal to současné číslo, kolik podnikatelé dostali, a to je možná poslední otázka, kterou mu dávám, a víceméně k tomu ještě dodávám, jestli by se vyjádřil nejenom k té otázce a k těm 1,2 bilionům, ale vůbec ještě řekl něco na závěr, co bych chtěl sdělit našim divákům, kterých, koukám, aktuálně je největší množství od začátku přenosu, takže určitě zajímavá debata, a ještě možná poslední část sdílejte mezi své přátelé, ať se to dozví aspoň z našeho kanálu. Tak pane Bábku, zopakuju pro jistotu otázku, co říkáte na 1,2 bilionu korun odškodnění a co říkáte vlastně vůbec na to, kam by to až mohlo dospět. Nějak uzavřete prosím tu debatu z vašeho pohledu.
1,2 bilionu korun nebylo nic jiného než propagandistický, to byl jenom propagandistický výkřik. Vláda takovýchhle výkřiků měla za koronakrizi desítky, neustále jenom vytírá veřejnosti, tedy především nepodnikající veřejnosti, zrak, předhazuje jí vějičky, dělá pitomce z podnikatelů a živnostníků, dělá z nás nenažrance, kteří pořád něco chtějí, když přece dostávají 270 tisíc měsíčně a tak dále a tak dále. Myslím, že velmi, velmi jaksi zdatného experta na propagandu našla vláda a pan Babiš našli v ministru propagandy občanům MPO pana Havlíčka. Ten opravdu je neuvěřitelný v tomhle. Když jste se ptal zároveň, jak si v porovnání k 1,2 bilionu korun, které slibovala vláda a ve skutečnosti, jak to dopadlo, tak ona ta skutečnost se vlastně ani nedá dobře vyčíslit, protože vláda pochopitelně nemá zájem na tom tahle čísla nám dávat, protože by se ukázalo, jak katastrofální je její jaksi vklad, nebo spíš bych řekl, ta sanace toho problému, který sama nastolila, protože ona je tím vinna. Hovoří se o nějakých 60 až 100 miliardách korun, které šly do podnikání podnikatelům a živnostníkům. Já musím říct, že jakékoliv číslo, které vláda vydá, je potřeba okamžitě vydělit nějakými třeba 20, 30 skutečně takovým dělitelem, protože skutečnost těch podpůrných, takzvaných podpůrných programů je taková, že 90% z nich asi na snad výjimkou je antivirus, tím si nejsem jistý a určitě je výjimkou kompenzační bonus. Jinak všechny ostatní ty programy jsou prosím dotační programy. To znamená, že jsou z evropských peněz, z evropských strukturálních fondů. Česká vláda tedy na záchranu českého podnikání nedává téměř nic. Tak katastrofální to u nás je. A dotace, no dotace jsou to, co samozřejmě je součástí toho, o čem mluvil pan Ševčík, že to je jaksi, že vlastně vůbec není potřeba, aby došlo k nějaké měnové reformě. Tu měnovou reformu podporují právě dotace. Obrovské peníze, které se jenom točí, od někud přijdou, jinam se pošlou a kupuje se za ně poslušnost samozřejmě. To, když jsem zmiňoval, že je 800 tisíc lidí, kteří jsou placeni z antiviru, to je přece důkaz toho, jak ta vláda se snaží těmi penězi skrýt skutečný stav věci. Ptal jste se mě, pane Vondráčku, na to, čím bych to uzavřel nebo co bych vzkázal. Já mám především vzkaz vládě odstoupit. Okamžité odstoupení vlády. To je jediná možnost, jak můžeme zachránit ekonomiku České republiky, ale dokonce, a to je ještě mnohem horší, jak můžeme zabránit rozvratu společnosti. Tahle vláda totiž tu společnost, naši českou společnost, rozvrací, vráží do ní klíny, staví proti sobě různé skupiny obyvatel, různé segmenty. Primárně samozřejmě štve nepodnikající veřejnost, respektive její část, proti podnikatelům a živnostníkům. Ale není to jediné. Staré proti mladým, lidi, kteří jsou, řekl bych, IT gramotní proti těm, kteří s tím mají problém a tak dále a tak dále. Tahle rozvratná činnost vlády, to je to nejhorší, co může být. Okamžité odstoupení vlády, to je to, co podnikatelské odbory požadují. Ano, vím, že to je mírně utopické, že to je extrémně ambiciózní cíl, ale musím jej zopakovat. A budu jej opakovat ve svých textech. Máme připravenou petici, kterou budeme šířit, v které odstoupení vlády je jedním z bodů, požadavků. Tedy pokud možno, aby tahle vláda co nejrychleji skončila. Je to škůdce, je to parazit, je to rakovina české společnosti. Mohu ještě k tomu dodat pár věcí.
Ten opravdu o tom, že 1 200 000 000 se dalo na pomoc podnikatelským subjektům, je totální nesmysl. Opatření přijatá na podporu občanů a firem v souvislosti s COVID, tak jsou součástí i zprávy, respektive zprávy o plnění státního rozpočtu, a tam je to jednoznačně dáno, že ve všech těch programech covidácký a pomoc od sportu počiné antivirus, tak za loňský rok do konce prosince dali 129,5 miliardy. Odklady na úpravu záloh daní bylo 35 miliard. Dodatečné výdaje do zdravotnictví, kde ale pochybu, ale ono by to mělo být v cash flow, v tom pokladním plnění, tak by to asi tak mohlo být, bylo 55,5 miliardy a což dává dohromady 219 miliard a poskytnuté úvěry, zdůrazňují úvěry, to znamená přímá pomoc 219 miliard, poskytnuté úvěry 64 miliard. To znamená dohromady, když si to vezmeme, je to asi 283 miliard. To znamená, že to není ani, je to kolem čtvrtiny, necelé čtvrtiny z toho, o které částce tady mluvil pan Radomil Bábek. Já pak mám ještě další poznámku. Já kdybych viděl světlo na konci tunelu a věděl bych, že bude nová, lepší vláda, tak bych s vámi i souhlasil, ať jsou předčasné volby. A protože si myslím, že předčasné volby nelze stínout stejně dřív než v létě, tak už bych to nechal plavat. A snažil bych se vynaložit úsilí v tomto čase na to, aby jsme hledali ty politické subjekty. A mě by od vás, já bych docela od vás i slyšel, jestli vy si myslíte, že to můžou být Piráti ze Starosty? Kdy to je ještě horší. Vy si myslíte, že to může být stávající ODSka? On se k tomu pan Vlasta Tlustý nevyjádřil radši. Vy si myslíte, že opravdu to může být stávající ODSka se svým vedením, stopící se topkou a s KDU ČSL, že ti by byli schopni to vést lépe? Já prosím, vůbec neobhajuju tuto vládu, ale určitě ne socany, určitě ne komunisty, jo. Ale vy si, i když ti komunisté aspoň si podmínili to prodloužení nouzového stavu tím, že konečně půjdou naše smráďata do školy. Jo. To je, já to považuji za jednu z nejdůležitějších věcí. Pane Bože, vraťte se do školy. Umožněte nám na vysokých školách učit prezenčně. To je totální zhovadilost. To je, ty, kteří jsou nejméně ohroženi, aby se jim bránilo v tom, aby chodili normálně do školy. Takže já tam nevidím nikoho jiného než tu trikoloru. A znovu si přihřeju svou polivčičku. Ano, budu rád, když svobodní budou s trikolorou spolupracovat. Doufám, že se ta politická síla potom opravdu dostane do parlamentu a že bude moci, když tak, brzdit nesmysly, které dělá stávající koalice. Tak teď bylo řečeno spoustu věcí, já dám prostor panu Tlustýmu, aby obecně reagovala, jenom připomenu to, že to číslo 1,2 bilionu korun, říkala paní Schillerová v době, kdy jsme se bavili o nějakém prvním, druhém měsíci lockdownu a vůbec se ani neuvažovalo, že se na podzim bude znovu zavírat, takže ty čísla v kontextu toho, že dnes je zavřeno ještě mnohem díl, tak zní možná ještě trochu úsměvněji. Já bych nenaskakoval na propagandu. Je naprosto zjevné, že to v žádném případě 1,2 bilionu pro skutečně postižené není. Je to mnohem méně a je to pro jiné. To považuji za podstatné. Já si tak představuju, že nás někdo poslouchá a určitě ho napadá, no tak ale pánové, měli byste říct, když víte, co se nemá dělat, to je to, co se děje, co by se mělo dělat. Tak já jsem si to tady sepsal, tak bod 1, okamžitě zrušit mimořádný stav. To je bod 1. Sdílím obavy těch, že mimořádný stav je zejména proto, aby se dalo nakupovat bez soutěží, jinými slovy, aby také někdo zbohatnul. Takže zrušit mimořádný stav. Zrušit plošná opatření typu zavřené obchody, zavřené restaurace, zavřené školy.
Jediné, co z těch plošných opatření mně připadá jako nepodstatné a nebojuju s tím, klidně můžeme nosit roušky, klidně můžeme nosit respirátory, můžou být povinné před vstupem do hromadných prostor, něco takového, to je mi úplně lhostejné, ale že má být možno do restaurace, školy a obchodu vstoupit, to určitě. Když nám nařídí skafandr, tak už budu trošku váhat, ale respirátor mě netrápí. Tím chci. Já chci jenom odlišit, co považuji za zásadní. Zásadní je, že se tam má smít jít a jestli nám k tomu předepíšou kulicha, budiš. Proti tomu neprotestuj. Postrádám cílená opatření pro ty nejohroženější. Prostě je naprosto evidentní, že domovy důchodců, sociální ústavy všeho druhu, tam nebyly zřízeny věci úplně elementární. Já jsem kdysi studoval vysokou školu zemědělskou. I v zemědělství existovalo při vstupu do nějakých ohrožených prostor, že byly dvě šatny, sprcha, přišel jste v jednom oblečení, musel jste se osprchovat, šel jste do druhého. Úplně elementární věci, omezující možnou nákazu tam, kde je nejvážnější, tam, kde nejvíc lidí na tu nákazu umírá. Ano, ano. Tak tyhle ty banality ze zemědělství dodnes nikdo, aspoň to neslyším, v českých nejvíce ohrožených zařízeních zdravotní péče, nemocnice teda, domovy důchodců, sociální, tam všude bych čekal, že to bude mnohem přísnější. Že tam teda, abych se vrátil k tomu svému příměru, tam klidně ve skafandru. Jo, tam je to na místě. Ale to jsou cílená, nikoli v plošná opatření. To je ten základní rozdíl. No, bod 4, o tom jsme vůbec nemluvili, ale přeci nejenom faktickou, a jsou o tom velké diskuze, názory lékařů se liší, ale zejména psychologickou pomocí v té dnešní situaci je očkování. Protože očkování umožní, pokud by probíhalo tak, jak by mělo probíhat, aby se ty zešílení sklidnily. Aby ta panika, která tady kolem nás všude je, aby se zmírnila. A v tom, no, nejlépe říct čísla. Včera jsem viděl v televizi, že Česká republika zázračně očkuje 15 000 lidí. Izrael 150 000. Při stejným rozsahu společnosti. To znamená, my jsme tady opět na desetině toho, co dělají ty úspěšní. A to, že při tom tempu těch 15 000 je do očkování, a teď zdůrazňuji, těch, kteří chtějí. Já jsem si naprosto jistý, to má být pro ty, kteří chtějí a nemá na to být nic vázáno. Prostě buď se bojíte, nebo se nebojíte. Já bych do toho nikomu nemluvil, protože strach o život je legitimní. Někteří mají zkušenosti, že už jim v okolí tři lidi umřeli, tak se nedivte tomu, že chtějí být očkováni, protože ta síla toho strachu je tak velká, že se nebojí žádných průvodních jevů. No a pak jsou logicky lidé, kteří se nebojí, kteří buď jsou tak odolní, nebo nemají kolem sebe ty příklady, čili dobrovolně, ale ta příležitost nechat se naočkovat musí státem, a ten úplně selhává, být nabídnuta 100 tisícům lidí denně a ne 15 tisícům. V tom má vláda 5 mínus, to, co teďko předkládá nebo předvádí, to je absolutní selhání. Do toho teda ještě taková Evropská unie. Tak ať se jako Maďaři i Babiš osmělí a koupí tu vakcínu někde jinde. Když mu ji nepošle Brusel, tak mu ji mají poslat jiný. Jo? To, já bych skoro řekl, tady jde legrace stranou. Tady jde legrace stranou, mají se postarat o to, aby lidé, kteří se chtějí očkovat, se mohli naočkovat rychle. To já považuji v tuto chvíli za ten správný nástroj jednak k omezení té nákazy, ale hlavně k omezení té paniky. No, tohle by dělali lidi, kdyby jim šlo o záchranu společnosti a ne o likvidaci její části. To chtěl jsem odpovědět, co by se teda dalo dělat. Jo? A protože vy jste se ptali, ale co my máme dělat? Jo? Protože my nejsme ani jeden z nás v roli, že bychom něco takového mohli prosazovat, ale my přeci můžeme dělat jenom to, co děláme. To znamená informovat, říkat lidem, že kromě té propagandy jsou tady názory, o kterých já bych řekl selský rozum. To je pouze a jenom, to není žádná velká věda. A že se ten selský rozum dá aplikovat,
Tak to je naše úloha. No, k tomu, co se mě už dvakrát ptal kolega Ševčík, já už dlouho sním o tom, že v příštích volbách bude kandidovat něco, čemu říkám spojená pravice, ale vím, že to je velký požadavek na lídry všech těch malých pravicových stran, aby pochopili, že k úspěchu ve volbách rozhodující je víra voličů, že uspějou. To je rozhodující. Program je taky důležitý, ale nejdůležitější je, aby ten volič, když drží v ruce volební lístek, si říkal, ty tam budou. Ne, ty to zase prohrajou. Jo? A to podle mého názoru nelze dosáhnout ničím jiným než spojenou kandidátkou, kde všechny ty subjekty nebudu vyjmenovávat, jasný jsou Trikolora, jasný Svobodný, ale ještě řada dalších, společnou kandidátku, všichni, kdo se hlásí k selskému rozumu, možná by to taky mohlo mít název strany selského rozumu, tak to je metoda, která by mohla vést k tomu, že to šílenství, které teď prožíváme, se zmírní. Já bych souhlasil s panem kolegou Ševčíkem, věřit v zásadní obrat to nejde. Zásadní obrat teprve nastane po tom krachu. Jo, teď se to dá zmírňovat. A teď tady řeknu velice odvážnou věc, kterou jsem nevymyslel já, ale kterou vymyslel Jirka Pejn, který ho vy dobře znáte, bývalý europoslanec za Svobodné. A ten, když jsem s ním mluvil nedávno, tak říkal, hele, já už píšu zákon, nemám pro něj jméno, ale bude se to pracovně jmenovat zákon o vyšetřování a souzení zločinů během mimořádného stavu. To je chvályhodný. Je to tak zlé, že o něčem takovém by se mělo začít přemýšlet, protože, a já jsem tím začal, tak s tím taky skončím, to, co dělá dnešní vláda, jsou z velké části zločiny proti společnosti a zejména její části. A ti, co to pášou, by měli vědět, že vymlouvat se, že nevěděli, že jim to někdo neřekl, že na tom spolupracovali, netuše, co se z toho zrodí. Jo. To už v historii proběhlo pár podobných tribunálů a je třeba jim naprosto jasně říct, že o tomhle se musí uvažovat. Vy, pan Ševčík, už jste nabízeli nějaké konstruktivní řešení a přestože jsem říkal, že vlastně panu Bábkovi dávám možnost na nějaký závěr, tak vím, že to jeho zvolání k demisi bylo víc takové, řekl bych, negativní, tak ještě možná, aby on měl možnost skončit něčím pozitivním, tak předtím, než se úplně rozloučíme a než ještě David přijde za vámi, aby se s vámi rozloučil, tak pane Bábku, měl byste nějaké pozitivní zvolání na závěr a už se klidně rozlučte s diváky. Děkuji, pane Ondráčku. Nejprve tedy, než se rozloučím, tak já chci poděkovat oběma pánům kolegům, panu Ševčíkovi a panu Tlustému za velmi korektní a vlastně velmi, bych řekl, ani skoro ne diskuzi, protože se v drtivé většině věcí shodujeme. Vy jste mě vyzval, pane Ondráčku, abych se i já rozloučil něčím pozitivním. Možná, že to bude vypadat jako, že si hřeju polívčičku, ale já to chápu skutečně jako pozitivní informaci. Podnikatelské odbory, které řídím a které jsem, jak si řekněme, již jsem architektem, jsou necelé 4 roky na nebi podnikatelských spolků nebo v té oblasti podnikatelských spolků. A já za pozitivní považuji to, že my už máme více než 14 000 členů a předpokládám, že v průběhu jara tohoto roku budeme největším spolkem podnikatelským v republice, tedy větší než Hospodářská komora co do počtu členů. To považuji za pozitivní, protože to je totiž signál, že živnostníci a podnikatelé nejsou lhostejní, vadí jim ta situace a každým dnem nám přibývají členové. Tak to je moje pozitivní sdělení. Pozitivních sdělení k té situaci, která je v České republice, příliš mnoho nemám. A snad možná bych pozitivně zakončil za sebe jaksi pohled na politiku, protože pan Ševčík mě dvakrát vyzval, abych se vyjádřil k těm politickým seskupením, která jsou, tak já bych to nechtěl minout. A říkám, ano, jsem velmi kritický k Pirátům, jsem extrémně kritický k lidovcům,
ve velkém množství postojů se neshodnu, například ve vztahu k Evropské unii s TOP 09 a jsem i kritický k ODS, ale moje kritičnost k těmto subjektům končí tím, že si představím, že by byli na místě této dnešní vlády. Možná, že by věci nezvládali excelentně, to je, ale jsem si jistý, že by neškodili téhle zemi. Že by ji neškodili, řekněme, úmyslně. Možná z mého si konzervativně pravicového pohledu. Ano, ale neškodili by ji úmyslně, nebyli by to sabotéři. Nejsou to partičky lidí, jako je Babiš, Faltýnek, Tomán, Schillerová a parta kolem nich a Havlíček a parta kolem něj, což jsou lidé, kteří si vytvořili z České republiky dojnou krávu. Pokud někdy jsme mohli najít učebnicový příklad z ekonomiky, tak dnes, byť to je trošku levicově zaměřený příklad, v České republice žijeme dobývání rent. Máme tady v přímém přenosu, žijeme jaksi vrchol korupčního prostředí. Není nic lepšího, než co se jim mohlo podařit. A to se domnívám, že by ani ODS, ani TOP 09, ani Lidovci, či Piráti, či STAN, něco takového, jak si takovéto prostředí by nám tady nezřídili. Můžu se mýlit, ale takový je můj pohled. Tedy můj pozitivní zakončení je, řekl bych, lidi, pojďte k volbám, až přijdou volby, pojďte volit kohokoliv, kromě toho obludného, rudohnědého bloku ANO, ČSSD, KSČM, protože to jsou strany, které mají, řekl bych, lupičské geny. A v zásadě potom pojďte volit kohokoliv jiného. A je kolem mě spousta lidí, kteří přemýšlejí o tom, jestli vlastně do těchto voleb nevstoupit. A přiznávám se, že i já o tom vážně uvažuji. A to jsem možná neměl říkat. Přeji vám všem tedy krásné odpoledne, krásnou neděli a panu Vondráčkovi ještě jednou děkuji za výborné moderování. Já vám děkuju za tu poklonu a děkuju samozřejmě všem účastníkům za diskuzi a ještě dám teda poslední slovo jak panu Tlustému, tak i panu Ševčíkovi, aby se rozloučili. Chci všem poděkovat taktéž za velmi, velmi, velmi korektní diskuzi, tak s panem Tlustým jsme se známe už delší dobu, tak tohle, pane Bábku, i vám děkuji. Chtěl bych zdůraznit, že naším cílem je svobodně žít a volně dýchat a pozdravím vás pozdravem koronaviru zmar a Valašské Slivovici a Jihomoravské Meruňkovici zdar. Nejlepší dezinfekce ráno po kalíšku a koronaviru zmaříme jeho další šíření. Mějte se fajn. Děkujeme, pane Tlustý. Já jenom poděkuju, já už nic shrnovat nebudu. Snažili jsme se říct to, jak to vidíme. Někomu se to bude líbit, někomu se to bude nelíbit, ale já ještě řeknu jednu věc. Nepřejte těm, kterým závidíte, aby špatně dopadli. Nebude to trvat dlouho a dopadnete taky špatně. Tak já za námi pozvu ještě Davida, aby se s vámi rozloučil tady, dokud je tu pan Tlustý, ještě takhle ve třech poslední pohled do kamer. Pane Tlustý, já vám moc děkuju. Já taky děkuju. Vážím se toho, že jste přišli. Libore, tebe taky moc děkuju za výborný moderování a nejenom za moderování. Děkuju za spolupráci. A přátelé, vám chci říct, že to, co tady spolu prožíváme už od nějakého 9. prosince, kdy z hospod se do celé republiky rozšířila nějaká revolta, která je pojmenovaná Chcípl pes, která dělá krásnou věc, protože mírově a nenásilně sjednocuje lidi. Hledá to, co nás propojuje, ne to, co nás rozděluje. A tohle je v tady té situaci úplně nejdůležitější. Aby jsme se semkli, aby stejně tak jako virus přišel z Číny, tak aby svoboda do Čech nebo mohla odejít do světa z Čech. Takže jste v tom s námi, my jsme v tom s vámi a společně to zvládneme. Hezký den přeju. Děkujeme za sledování. Na shledanou.